Mám malou loď, mě na hlavu táhne. Tak plujem, jsme přeci všichni na jedné lodi. Jsme se vydali mimo prostory fitness v Břežanech, abychom vykouzlili pár úsměvů na tvářích dětem z dětského domova v Unohošti. Přivezli jsme sebou opět skákací hrad, tentokrát také papoušky, spousty dárků a dobrou náladu. Stejně jako na minulé cestě zaspíval Petr Batěk se synem Petrem a tentokrát se k němu přidala se svými písničkami i Klára Kolomazníková. Jednoho dne mi zavolal Honza, že by mě rád měl v týmu. A jelikož my jsme se znali vlastně jakože delší dobu a já jsem měla nějaké zdravotní záležitosti, byla jsem na operaci, tak jsem do týmu vlastně nastoupila až trošku později, až začátkem července. A vlastně jsem strašně moc ráda, že v týmu jsem, protože jsem tady poznala právě skvělý tým a myslím si, že ta forma do filmu ještě ukáže. Je to skvělý projekt a říkám, fakt mě strašně jako baví. Takže díky za tu příležitost, je to skvělý. Tak já bych se chtěl poděkovat komplet týmu Forma do filmu a Petrovi, který mě vlastně přivedl skrz focení. A myslím si, že do budoucna to má smysl a že to bude skvělá věc. Forma do filmu se vydala za dalším dětským domovem. Snažíme se s dětmi tvořit nějaký program. Máme tady zpívání, Klárka s Peťou zpívají i s malým Peťou Baťkem. Takže myslím si, že se to dětem moc líbí, mně se to taky moc líbí. Co mě na Formě do filmu nejvíc baví, já si myslím, že je to všechno se vším, že vlastně tvoříme skvělý tým, máme skvělý projekt, který nejenom formuje nás s Peťou, ale vlastně i to, že pomáháme a že pomáháme na těch správných místech, kde je to opravdu potřeba. A já jsem z Brna a jdu. Máme tady 42 dětí, 6 skupin, po 8 dětech zhruba. Každá skupina má 2 vychovatele a ty se starají o všechny děti svoje, zařizujeme věci. S dětma nakupujeme, aby poznávali, co to je ty potraviny koupit, co to je koukat na slevy, aby toho měli víc a tak, aby jsme je všechno naučili. Já osobně mám z toho i hotelovku, takže děti učím vařit, připravuju je, jako aby si pak dokázali vařit i sami. No, my za spolek Vězdili dětem také chceme strašně moc poděkovat celému vašemu štábu a vaší skupině, protože je to skvělý, co se děje. Ty dětský dnes děti hrozně moc užívají. Každé dítě dostalo možnost vyzdobit si náš strom přání listy a napsat si přání na jablka a my pevně věříme, že se jim jejich přání zanedlouho splní. Já mám ten dojem, že všichni, co mluvili přede mnou, v podstatě řekli všechno, co mělo být řečeno. Za nás jenom za ty, co jsme schovaní, ať už za počítačem nebo za kamerou. My si to užíváme taky, i když nejsme vidět a staráme se o to, aby to fungovalo i v pozadí. Jsme rádi, že můžeme být součástí tohoto projektu, který Petr s Honzou vlastně dali dohromady. A šijeme ho tak trošku horkou jehlou, ale jsme s ním strašně rádi, jsme spokojení, že každou minutou řešíme, co je forma do filmu a čím bude dál pokračovat. A že bude pokračovat. Většinou už jsme za kamerou. A teď výjimečně teda i před kamerou a já bych chtěla poděkovat Alešovi, že mě sebou vozí a že mi tu kameru půjčí. A snad se vám potom ten výsledek líbí, který my natočíme, sestříháme a dáme vám k dispozici. A jsme moc rádi, že sledujete pořad Forma do filmu, obzvláště když se pohybujeme i v takovémhle krásném prostředí, jako je dětský domov. Dneska teda jsme v Hoště a těšíme se na další dětské domovy a další díly Formy do filmu. A vy byste se rozhodně měli těšit taky, protože nás čeká spousta akcí. Já bych chtěl poděkovat Kristýnce, že byla osobně řidičem všechny tyhle akce. Já bych chtěla na malé dítě. To je písko. Na
máš na baráku, ne? Mhm. Jsme dva. Tak. Já bych chtěl poděkovat Kristýnce, že mi dělá super osobního řidiče a samozřejmě vám všem, že doufám, že se vám líbí naše práce, že většinou jsme opravdu za tou kamerou nebo za mikrofonem. Před tou kamerou mi to moc nemluví, takže zbytek udělám možnou kameru. Děkuji. Brzy se s naším týmem Forma do filmu chystáme na další výjezd a byli bychom rádi, kdybyste nás u toho i nadále sledovali. Já jsem z Brna a jdu.